Že 11. dubna z Kerea Lipno, Kramolínská louže 2015. Tentokrát pojedeme přes rybník s navijákem. Hodnotit budeme nejlepší trik, nejstylovější přejezd, nejlepší koupačku. Večer nás čeká afterparty na hříbku. Nejlepšímu poslechu zahrajou DJové. DJ Brock, Dirty Boy, DJ Edley Shindeel. a Křeček. Doražte všichni na největší peace party 11. dubna 2015. Vidíme se tady ve 12 hodin. Olé! Olé, peace.